Čaute lidi, já vás zdravím u mé první informačky, že vás chci informovat, že poté, co dohrajeme Star Wars Jedi Knight Jedi Academy, neříkám, že ta hra je u konce, ještě nás zbývá minimálně 8 partů, podle toho, jak pojedeme s kolama, ale chci vám sdělit tohle, že můžete si vybrat, ať to není čistě na mě, ale je to na vás, jestli chcete Crysis 1, Saints Row the Dirt, Saints Row 4. Tady mezi tady těmi třemi hrami si vyberte jednu sérii, kterou natočím od začátku až do konce bez spoilerů. Vlastně Saints Row 4 jsem ještě nikdy nehrál, ale Saints Row 3 ano, už jsem ji dohrál. A vlastně ta Saints Row 4 je vlastně o moc novější není, jsou tam novější věci, co-op jde v obou a můžete očekávat co-op, kdybyste si vybrali Saints Row 3 nebo 4, rozhodně bude co-op. Jestli si vyberete Crysis, nenamítám, je to skvělá hra a baví mě vlastně všechny ty 4 hry. Takže vyberte si a já budu strašně rád. Takže dnes večer se ještě můžete těšit, jak uploadnu další video ze Star Wars. Určitě se nechte překvapit. Doděláme tu misi, ale víc už vám neřeknu. Ať se můžete těšit, dejte like, odběr, koment, všechno si rád přečtu. Takže všechno mi napište pod komentář, co byste chtěli za hru. Z největší počet hlasů vyhrává. Zatím čus.